hrůzy, ve kterém syn dlouho a bezcitně týral svoji matku, navštívil tým na paranormální jevy. Budete překvapeni, co objevili. Mluvíme s paní Květoslavou Markovou. Hezký večer, naše zprávy s datem 9. července jsou připraveny. Jsme rádi, že se díváte. Já přeji hezký sobotní večer. Syn utýral svoji matku. Paní Květoslava musela několik let snášet fyzické napadání, vydírání a nakonec i trápení hladem. Poté, co žena zemřela, jí nechal syn Tomáš Marek několik dní mrtvou na pohovce. Za své činy si odseděl pouze 3,5 roku vězení. Dům po rodině před pár lety koupil nový majitel. Ve vile ale prý není všechno v pořádku. Můj bratranec tu celou rodinu ukončil a tu utrápil víceméně. V brněnské vile bydlela ovdovělá 75-letá paní Květa s jediným synem Tomášem. Ten po smrti svého otce začal dělat matce ze života peklo. Dovoloval si na ní, měl asi trošku problémy s alkoholem, nepracoval a žil z jejího důchodu. Žili v otřesných podmínkách. Dům byl zavalen odpadky, plísní a výkaly. Paní Květa byla závislá na pomoci syna. Tomu byla ale matka lhostejná. Jí tady vláčel nějak po schodech a byl jí, takže zavolali policii a odvezli jí do té nemocnice. Byla strašným způsobem dobitá. Po pár týdnech se ale paní Květa vrátila zpět do domu hrůzy, kde týrání pokračovalo. Přestal jí dovolovat telefonovat všechno, takže jsme ztratili veškerý kontakt mezi sebou. O pár měsíců později našli policisté utýrané tělo paní Květy na pohovce ve druhém patře. Syn byl obviněn a odsouzen. Dům získal nového majitele. Pokud mi někdy v životě říkal, jak vypadá nepořádek, tak jsem netušil, co ten pojem znamená. V zanedbaném domě na něj čekalo jedno překvapení za druhým. Kamarádi, kteří tam pracovali, volali, že proč si podíváš, máš v domě ještě psa. Oni otáhli skříň, tak tam byl pes paní majitelky přivázaný vodítkem k noze skříně a ta skříň byla přiražena i se psem na zeď. Další překvapení přišlo až při samotné rekonstrukci, kdy si nový majitel nebyl jistý, že v domě žije pouze on. Jsme měli všichni, jak jeden jako druhý, takový pocit, že nás někdo jakoby pozoruje, nebo že pořád se kolem nás někdo jakoby za zády míhá, že vám někdo jakoby strunou rukou stáhne na rameno. A tak si do svého nového domu pozval odborníky na paranormální jevy. Syn, který v domě utýral svou matku, si odseděl pouze 3,5 roku ve vězení. Jak celé pátrání po zbloudilých duších dopadlo, uvidíte už zítra v našich zprávách. Pro televizi Barrandov, Jan Marvan. Včera jsme vám v našich zprávách ukázali příběh ženy, kterou utýral její vlastní syn. Svoji 76-letou matku mlátil a mučil jí hlady. Ženu pak nechal několik dní mrtvou v pokoji. Dům od rodiny koupil nový majitel, kterému se ale zdálo, že v domě straší. Povolal tak na pomoc speciální tým na paranormální jevy. Podobné služby v Česku využívá stále více lidí. Brněnská vila s cichem brutální vraždy se stala novým domovem pana Drlíka. Ten se ale domnívá, že duše týrané ženy nenašla klidu. Občas jsem měl pocit, že procházím nějakými zónami, jako by se šel s studenou teplou a občas takové jako těžko popisovatelné, že vám někdo studenou rukou stáhne na rameno nebo na krk. Zavolal si na pomoc tým Jaroslava Drábka, který se už několik let zabývá paranormálními jevy. Se snažíme zaznamenávat ektoplazmatické, reálné nějaké důkazy, jo, co se týče hlasů, komunikací. K práci používají speciální techniku, kamery s nočním a infračerveným viděním, speciální komunikátory nebo měřiče teploty a elektromagnetického pole. Zatím to ještě nepouštím, ale toto budeme používat dneska, jo? První vyšetřování začalo ve sklepě. Kdo je teďka u mě? Závěm si to. Chytně nějaký chlap pod krk. Ze sklepa pokračoval tým pana Drábka na schodiště, ze kterého syn několikrát matku schodil. Mluvíme s paní Květoslavou Markovou. Ta druhá. Co se stalo tady na těch schodech? K akci si tým lovců duší pozval i příbuzné zavražděné paní Květy. Jsem se ti chtěla zeptat, jak dlouho tady byla a trpěla. Nakonec následoval odváděcí rituál. Opusťte tento dům ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Odejděte a jí se nevracejte.
nahoře, jak jsme byli, jak jsme se ptali tety, tak jsem měla opravdu, jsem ji slyšela. České rodiny stále častěji využívají služeb odborníků na paranormální jevy. Tým pana Trápka má podobné případy až 3x do měsíce. Pro televizi Barrandov, Jan Marvan.